Dobrý den, vítám vás u dnešního webináře, aby byl přechod z mateřské školy do základní školy plynulý. Nejprve bych vám ráda představila svou kolegyni, Hanu Splavcovou, která garantuje předškolní vzdělávání, a sebe, mé jméno je Hana Havlínová a garantuje primární vzdělávání. Obě jsme z Národního pedagogického institutu České republiky. Dobrý den. Začneme na úvod dvěmi velmi protikladnými výroky. Jedním je výrok z mateřské školy. Nástup do základní školy je pro děti velmi tvrdý a je třeba je na ně dobře připravit. A oproti tomu výrok učitelů ze základní školy, program mateřské školy je příliš rozvolněný a děti si jen hrají. Zdá se, že tyto dva nesmiřitelné a protikladné výroky vlastně nás moc nespojují a mohli bychom si říct, proč jsme společně tady. Ale pro nás je to právě zamyšlení nad tím tématem, jak to udělat, aby se tyto dva v uvozovkách nesmiřitelné tábory smířily a zblížily. A vlastně můžeme to ilustrovat i na té fotografii, kterou máme na prezentaci. Kolegyně, když ji vybírala, tak nad ní nadšeně hovořila. Můžu tě požádat? Ano, hovořila jsem o ní nadšeně s tím, že ta fotografie pro mě vyjadřuje to, co vlastně dětem můžeme v mateřské škole nabídnout. Protože trošku to nahrává tomu výroku z té základní školy, tedy že děti si jen hrají. Protože oni si opravdu na školní zahradě hrají, ale když jim k tomu dáte podmínky a prostředí a pomůcky, tak je ta hra pro ně velice rozvíjející a v podstatě tady nemůžeme říct, že si děti na zahradě nehrají a přesto vlastně tam pracují, pomáhají udržovat zahradu, pomáhají udržovat okolí mateřské školy v pořádku, přijdou do styku s běžným náčiním a mají radost z vykonané práce i ze hry a i se učí tomu, že nějaké náčiní má nějaké své místo a je třeba ho vrátit na patřičné místo. No a je pravda, že mě napadl takový spíš filozofický pohled, když jsem si říkala, že vlastně s tím náčiním, které tak úplně není srovnáno do toho vozíku, je to trochu podobně jako s dětmi, které přicházejí do základní školy. A my jako učitelé elementaristé ale nepředpokládáme, že k nám přijdou děti, které budou srovnány do určité škatulky. Rozhodně počítáme s tím, že mají nějaké svoje zkušenosti, vývojová specifika. A myslím si, že vlastně ač dva rozdílné pohledy, tak nás velice zbližují. A podíváme se, co nás tedy dnes čeká. Ten obsah vypadá velice, jak to říct, rozsáhle, ale my se některých těch bodů dotkneme jenom letmo. Já je tady nebudu všechny podrobně číst, protože se jim budeme věnovat. U některých se zastavíme hlouběji, ale je to vlastně všechno, co jsme s kolegyní si řekli, že by bylo dobré to tu zmínit, že jsou to věci, které asi všichni víme, ale někdy na ně možná trošičku zapomínáme, tak abychom přece jenom něco neopomněli. Tak a teď se pustíme do role mateřské školy. Tak jednou z velikých a vlastně největších rolí mateřské školy je socializace dětí. To znamená, že děti se dostávají z prostředí rodinného do prostředí mimo rodinu a je to jedno z nejzákladnějších vlastně poslání mateřské školy a my bychom si to neměli nechat vzít. Měli bychom si toho být vždycky vědomi a nesmí to zastínit právě jiné požadavky, třeba na tu připravenost a zralost. A měli bychom mít teda na paměti, že tou nejzásadnější roli je uplatnění každého dítěte v životě, ve škole i později v práci. Takže to je za mě jako veliká role mateřské školy, kterou poskytujeme. No a pak mám tady takové tři termíny. Výchova, vzdělávání a péče. Protože v dřívější době bylo předškolní vzdělávání vlastně nazýváno předškolní výchovou a předškolní vzdělávání se objevilo až v roce 2004 se změnou školského zákona a s novými rámcovými vzdělávacími programy. A tam tedy někdy balancujeme nad tím, jestli teda vychováváme, vzděláváme, anebo jestli máme nebo nemáme o děti pečovat. A
my víme, že v rámci vzdělávacím programu pro předškolní vzdělávání máme napsáno, že předškolní vzdělávání v sobě zahrnuje právě všechny tři tyto pojmy, tedy výchovu, vzdělávání a péči. A nyní vám s kolegyní vlastně ukážeme, že přestože mluvíme o roli mateřské školy, tak v mnohem se tam právě to mateřské, role mateřské školy a role prvního stupně nebo toho vstupu do základní školy velice překrývá a je tam hodně shodností nebo podobností. Takže co tedy znamená péče? Péče je to, kde dítě opečováváme, jsme mu průvodcem v těch nejzákladnějších činnostech. A ty jednotlivé pojmy samozřejmě nabývají na různého významu v různém období vzdělávání. A když nám přijde tedy 2-, 3-, 4leté dítě do mateřské školy, tak je jasné, že ta péče je ve vyšší míře než v vzdělávání, tedy to, čemu se říká to vzdělávání. Ale ty misky váh se vlastně postupně vyrovnávají a vyrovnají se právě někdy v počátcích základního vzdělávání. Nicméně nemizí. Oni se vyrovnávají, protože i u dítěte, které vstoupí do první třídy, tak my sice o něm hovoříme jako o prvňákovi, ale měli bychom si uvědomit, že teprve vstupuje do té etapy školní, do etapy žáka. A všechno to, co je tu uvedeno, respekt k vývojovým potřebám a možnostem dítěte, podpora sebeobsluhy a samostatnosti a vlastně důraz na celkový rozvoj dítěte, to je to, co mají elementaristé na zřeteli. Takže tady my velmi plynule navazujeme a rozhodně nejsme v žádném rozporu. Můžeme přejít k té druhé části, a to je výchova. A vlastně, když jsme připravovali tuto prezentaci, tak já jsem se tam hned mě naskočila otázka toho, že vlastně výchova nás provází celým životem. Protože v období, kdy chodíme do školy vlastně jakéhokoliv typu, tak jsme vychováváni. Protože třeba i studenti vysokých škol jsou vychováváni ve smyslu nějakých třeba etických norem a kodexů daných pro určitý obor činností. A takže i ta výchova nás vlastně provází celým životem, protože se pak v dospělosti stáváme z role vychovávaného do role vychovatelů. A to ať už v pozici, když si zvolíme profesi učitele, nebo v roli rodiče, prarodiče a tak. Takže určitě výchova nás provází celým životem a zase je to tedy o tom, o nějakém nastavování hodnot a pravidlech a to určitě Hanina doplní, že... Když se zase podíváme na ty body očima elementaristů, tak si pravděpodobně kolegové řeknou, co to je za novinky, to my všechno víme, protože nastavování a dodržování pravidel je věc, která je absolutně jedna takový z těch základnějších. Budování respektu k druhým, jak ke spolužákům, tak k ostatním dospělým, to samozřejmě patří do vzdělávání, ačkoliv to nepatří do žádného oboru jako oboru. Ale my se na první stupeň nemůžeme dívat pouze optikou těch vzdělávacích oborů nebo předmětů, pokud chceme, ale vlastně tím komplexním pohledem na dítě, v našem případě už žáka. A samozřejmě ten poslední bod, kterým je podpora rodinné výchovy, tak i na prvním stupni musíme vycházet z toho, že dítě přichází z nějakého konkrétního prostředí, má svoje zkušenosti, nějaké zázemí a s tím to my musíme jako učitelé na prvním stupni pracovat a počítat. Takže obdobně jako my to máme uspořádáno ve vzdělávacích oblastech a průřezově nám to vlastně prochází celým vzděláváním, tak na prvním stupni se tomu říká průřezová témata. Takže je to něco takového... Klíčové kompetence. Klíčové kompetence, které máme také i předškolním vzděláváním. A je to v podstatě něco, co zase je společné oběma těmto stupňům vzdělávání. A mělo by to pro nás být naprosto přirozené a zřejmé. To znamená, že když dám otázku, asi nepředpokládáte na prvním stupni, že vám děti přijdou vychované, vzorné a budou vždycky poslouchat. No, nicméně s určitými zásadami bychom byli rádi, kdyby přicházeli, ale k těm se určitě ještě dostaneme. Tak,
No a třetí s tou složkou je právě ta složka opravdu, které se dá říct vzdělávání. A zase má svá specifika v předškolním vzdělávání, která opět určitě navazují i v prvním stupni. A sice pakliže dítě vzděláváme, tak musíme dbát na jeho vývojová specifika, jeho vývojové možnosti. Já ráda říkám, že v předškolním vzdělávání dítě musí být vzděláváno tak, aby nevědělo, že je vzděláváno. To znamená, musí to pro něj být přirozené, musí to pro něj být zajímavé a musí to pocházet z jeho zkušeností a z jeho okolí. O tom se taky budeme bavit pak ještě dál. Tady už jsme u toho, že vlastně nám tu prolínají právě ty klíčové kompetence a očekávané výstupy. V závorce vidíte nezávaznost, protože opravdu očekávané výstupy v rámcovém vzdělávacím programu pro předškolní vzdělávání nelze brát jako závazné, ale je to vlastně něco, že k čemu učitel směřuje, k čemu ty děti vede a čeho tedy zpravidla ty děti jsou schopny předškolním vzdělávání dosáhnout, ale samozřejmě nikdy by to nemělo být a není to tak, že si učitel odškrtává tak a tento výstup už jsme naplnili. Ale zkrátka ty klíčové kompetence nám to tam pak hezky zaobalí, že těch pět klíčových kompetencí, když za nimi stojíme a jdeme za nimi, tak se přirozeně vlastně naplňují i ty očekávané výstupy. No a my tady opět navazujeme na předškolní vzdělávání. A ačkoliv na rozdíl od předškolního vzdělávání, rámcový vzdělávací program pro základní vzdělávání je závazný, očekávané výstupy jsou závazné, tak ale ty, které tam máme dané, není potřeba naplnit v prvním ročníku. A samozřejmě to, co je nejpodstatnější, jsou metody a formy, které používají učitelé. A ty všechny vycházejí z těch konkrétních věcí, které tady byly zmíněny, to znamená z vývojových specifik daného období, konkrétní myšlení, všechno si potřebují ozkoušet, vlastní zkušenost dětí. Tak když se z té role dostaneme už k těm činnostem, tak jednu ze základních činností v mateřské škole je bezesporu pohyb. Protože bez pohybu není myšlení. S tím také budeme určitě souhlasit obě. A mělo by to být vždycky právě v té přirozené formě, opravdu upřednostňovat prožitky dětí, to, aby si mohli něco zažít, prožít. A ne dávat dětem vlastně hotové informace, ale dát jim prostřednictvím experimentování a bádání možnost věci poznávat, osahávat si je a dopřát dětem dostatek volného pohybu. S tím se dost často v mateřských školách potýkáme, že si učitelé stěžují na to, že volného pohybu ubývá a já moc a moc apeluji na to, abychom se ho nenechali brát, abychom právě v mateřské škole dětem volný pohyb dopřáli co největší míře a je to vždycky o tom, protože samozřejmě se setkáváme s různými tlaky a s různými doporučeními a co bychom měli a co ještě je pro děti důležité. Ale my bychom se vždycky měli umět dobře zargumentovat, proč některé věci zařazujeme více, některé méně a některé třeba vůbec ne. A myslím si, že volný pohyb je právě jeden z těch, který bychom si vždycky měli odargumentovat, že to je to, co pro děti potřebujeme. Na tom slajdu vidíte i odkaz na pořad České televize a tam vlastně kolegyně v tomto kabinetu, což byl vlastně pořad určený pro rodiče a je tam vlastně velice dobře popsáno ta část bádání, badatelské činnosti a tam je velice dobře vidět, že protože když se řekne experimentování, bádání, tak se zatím většina představí přírodovědné obory, to znamená fyzika, chemie. A tam je velice dobře nastíněno to, že v podstatě klást ty správné otázky a hledat odpovědi, pokládat si hypotézy a pak se je ověřovat, jestli jsou platné nebo ne, tak můžeme vlastně v jakémkoliv oboru, třeba i v českém jazyce a dalších. Takže doporučuji, pokud máte zájem a chuť, tak... Určitě je to inspirativní nejenom pro rodiče, ale i pro učitele, protože ta šíře té nabídky, která se tam ukazuje, je poměrně široká a zase není ukotvena pouze k jednomu věkovému období, takže hodně využitelná. Tak co by byla mateřská škola bez volné hry? A to je přesně to, co kromě pohybu je něco, co se nám
dost často vytrácí. A zase je to něco, o čem bych ráda řekla, aby učitelé opravdu si toto vždycky obhájili a vždycky věděli, že to je to hlavní a to velký. A jak už jsem říkala, že dítě nemá vědět, že je učeno, tak jestliže to chceme, tak to udělat tak, jak jinak, než právě hrou, hrovými činnostmi. A dítě by mělo mít možnost se seznamovat s různými věcmi, činnostmi, seznamovat se, experimentovat. A vidíte, že i mě teda teď, když tady mluvím, tak mi ty ruce jenom hrají, protože je to právě o tom seznamovat se s různými materiály, s různými jevy v přírodě a okolo sebe. A mateřská škola otevírá tomu dítěti širší svět a další obzory. A mělo by to vždycky být tou přirozenou a hravou formou, která to dítě neodradí, která naopak ho k tomu poznávání přivede. No, my sice máme takové krédo učení hrou, ale kolegům by se asi nelíbilo, kdybychom se tvářili, že v první třídě si budeme stále jenom hrát a tím navážeme přirozeně na předškolní vzdělávání. O tom to tak úplně není, ale jde spíš o to, že my navazujeme na to, že dítě je zvyklé si hrát, je zvyklé na ty podněty. Zařazujeme hry z pravidly, samozřejmě stále více didaktické hry, to by byla tady kapitola sama o sobě na několik mnoho dalších webinářů, ale vlastně ta podpora té zvídavosti je na prvním stupni samozřejmě taky velice důležitá. Snažíme se ty činnosti připravit tak, abychom děti zaujali. A dostali bychom se k tématu motivace, na který nemáme tak plně prostor. Na které není dneska prostor. Tady v podstatě v těch pár fotografiích je vlastně vidět ta pestrost a různorodost činností v mateřské škole a i toho připraveného prostředí, protože o připraveném prostředí bude ještě možná řeč, ale je to to, co vlastně dětem připravíme a už vlastně tím je lákáme k tomu si to vyzkoušet, protože když něco vidíme, tak potom chceme sáhnout a chceme si to zkusit. Takže nabídka pro mateřské školy je velice široká od různých pomůcek pro badatelské činnosti, takže váhy, odměrné válce. Máme možnost s potravinářskými barvami si s dětmi hrát a zkoumat tekutiny a tak. Pak tedy určitě v mateřské škole by neměl chybět nějaký příjemný čtenářský koutek, kam teda dítě opravdu to bude lákat k tomu, aby tady já si budu tu knížku prohlížet a tady já si budu číst. A na téhle fotografii to ráda ukazuje, protože je na ní vidět i ta nabídka knih, že není to o tom mít vlastně knihovnu plnou vyrovnaných knih, kde děti vidí jenom žbety, protože to pak není něco, co by děti až tak úplně lákalo. Ale když právě máme pár titulů také na poličce, tak tou čelní stranou, s tou čelní ilustrací vlastně to je pro děti daleko, daleko lákavější. A my pak ty knížky můžeme vyměňovat vlastně průběžně podle toho, jaké téma zrovna, jakým tématem se zabýváme, anebo jaký čas nás zrovna čeká. Tady zrovna, myslím, je období předvánoční, tak tam jsou knihy s vánoční tématikou. No a pak tady různé typy různých konstruktivních her. Takže to si myslím, že v každé mateřské škole máme přeberné množství. Tak a teď se od té hry můžeme opravdu dostat k něčemu, o čem se dá říct, že to je ta část vzdělávací, tedy opravdu už příprava toho budoucího žáčka. A to je rozvoj grafomotoriky. Rozvoj grafomotoriky je téma, kterému se věnujeme dost často a úpěnlivě. A my jsme se dnes rozhodli, že vlastně si nastíníme to, abychom si ujasnili. Zkusíme to téma trochu odlehčit pro mateřskou školu. Přesně tak. Abychom si ujasnili, co to vlastně znamená a co to obnáší. A co všechno vlastně v mateřské škole pro rozvoj grafomotoriky děláme. I když v podstatě dost často bychom to pod rozvoj grafomotoriky vůbec nezařadili. Protože jako to úplně nejzákladnější je rozvoj hrubé motoriky. To znamená, že dítě se učí ovládat a koordinovat svoje tělo, učí se obratnosti, držení těla a to je vlastně ten úplně prazáklad a to úplně ten pilíř toho, aby potom po té grafomotorické stránce mohlo fungovat to jeho tělo dobře. Na to navazuje jemná motorika,
A to je zase široké spektrum činností, které v mateřské škole dětem nabízíme, od různých navlékání korálů, práce s mozaikou, zkrátka vždycky práce, jakákoliv práce s drobnými předměty, s materiálem. Hra na písku je vlastně velice významná pro cvičování prstů a jemnou motoriku. Takže to je opravdu zase něco, co bychom grafomotorikou nenazvali, ale přitom je to fakt. Já myslím, že je hodně důležité si říct, že to není jenom o tom držení tušky a nůžek a podobně, a že grafomotoriku procvičujeme ve chvíli, kdy se děti posadí ke stolečku a mají nějakou řízenou činnost vedenou paní učitelkou, ale že jsou to tyhle ty jednotlivé části, které vlastně se přirozeně, tak jak už jsme o nich mluvili, vycházejí ze hry, vycházejí z pobytu venku, a vlastně tím, že mají děti prostor, aby sami běhali, cvičili, skákali, prolézali prolézačky, hráli si na písku, tak vlastně už grafomotoriku procvičují, připravují se, přesně tak. Takže potom vlastně už třeba cíleně máme nějaké procvičování, kde uvolňujeme s dětmi vlastně celé horní končetiny, paži, zápěstí a tak. A vlastně až to poslední nebo předposlední je teda kontrola úchopu psacího náčiní. To znamená, že, a to je asi už s tím budeme souhlasit obě taky, že když už teda dětem dáme do ruky nějaké náčiní psací, ať už je to tuška, pastelka nebo nějaká jiná, napadá třeba voskovka nebo nějaký jiný, tak aby tam už jsme dbali na to a kontrolovali, jestli ten úchop je správný. Tak on se vyvíjí postupně, ten úchop držení psacích potřeb. Víme, že nejdřív je to pěstičkový a postupně vlastně teprve jde do toho správného úchopu. Ono samozřejmě teď už se i trošičku vedou diskuze nad tím, jak levák, jestli špetkový úchop pro leváka je nejvhodnější. Mnozí se v tom nedokáží jako shodnout, ale zase je to v těch přirozených činnostech. Na to není potřeba připravovat žádná grafomotorická cvičení. Ve chvíli, kdy si dítě sedne ke stolečku a jde si spontánně kreslit a paní učitelka vidí, že tedy nedrží tušku úplně správně, křečovitě může přijít opravit, aniž by ho na to jakkoliv upozorňovala. Je to vlastně zcela jako přirozené a případně nějakou nápodobou, kdy pracují ve skupince. No, takže pořád se směřujeme k tomu, že to je ta kontrola, ale ne nácvik. Samozřejmě tady asi musíme říct, že špatné držení psacího náčiní se velmi špatně odcvičuje a přecvičuje, to určitě. Takže to je dobře, když tohle paní učitelky ve školce dělají, v mateřské škole. Ale my jsme si tam dali vlastně tečky a nakonec grafomotorická cvičení. A teď je hodně důležité říct, co tím myslíme. Protože pro vstup do základní školy není důležité, jestli to dítě už umí obloučky, čárky, jestli prostě dokáže napodobovat, protože od toho jde do školy, aby se to naučilo, případně si se samo podepíše. Mnoho dětí se přirozeně podepíše hulkovým písmem, zrcadlově. Ale to není to podstatné, co bychom v mateřské škole, nebo co bychom rádi, aby mateřská škola řešila. Úplně ideální by bylo, kdyby přicházeli děti s uvolněnou rukou, kdyby měli koordinované oko, ruku, procvičené a vlastně krásně přirozeně by potom ten nácvik mohl probíhat, protože jinak v první třídě poměrně dlouhou dobu věnujeme právě uvolňování ruky. Tomu, co bys tedy teď řeknu jako za nás v uvozovkách, mohla udělat mateřská škola. Takže těmi možná bezprostředními činnostmi a tou nabídkou aktivit. Takže možná vlastně tím, když se odkloníme od těch principů předškolního vzdělávání a od té hry a od toho, že to děláme přirozenými formami a máme ten pocit, že teď tedy dáme nějaký pracovní list s grafomotorickým cvičením, tak jak teda té škole pomůžeme, tak ono to v podstatě může naopak být kontraproduktivní. Takže to je za to moc děkuju, že jsme si to takhle spolu vyjasnili a doufám, že to bude užitečné i dalším kolegyním a kolegům, kteří s dětmi pracují, a že si z toho vezmeme to, co potřebujeme. Takže tedy za mateřskou školu
nebuďme usilovní v tom, abychom došli... Abychom cíleně připravovali děti. A už vlastně můžu přejít k dalšímu slajdu, kterým jsou právě pracovní listy. A ty jsou dost často právě používány za tím nácvikem grafomotoriky. To znamená, že když tyto pracovní listy vlastně, nechci říct úplně opomeneme, ale budeme opravdu používat v omezené míře a tam, kde mají, já vždycky říkám, tam, kde mají opravdu opodstatnění, tam, kde opravdu cítíme, že nějakou tu potřebu dítě má, tak tam potom má pracovní list oprávnění. Ale nemusíme si dělat těžkou hlavu z toho, když dítě přijde s tím, že bude mít uvolněné zápěstí, uvolněnou ruku, ale nebude teda umět, jak jsi říkala, ty čáry a obloučky. Takže to je, myslím si, může to být vlastně pro mnoho učitelů i odlehčující a uvolňující, To bychom vlastně tím asi chtěli nejvíc říct, že by si mateřská škola nemusela nabírat na bedra tuto zodpovědnost, protože to tak úplně její zodpovědnost není, ale podporovat ten přirozený rozvoj dětí a samozřejmě nezanedbávat tu úchop tušky nebo psacího náčiní, to určitě ne. Ale ty si tady určitě ještě chtěla zmínit to, o čem my spolu často mluvíme, že často přetrvává představa v mateřské škole, že vyplněný pracovní list je tím dokladem o tom, že dítě je připravováno na vstup do základní školy. Ono je to velmi těžké, protože já chápu, že paní učitelky jsou jako tlačeny k tomu od rodičů, případně i třeba nějakým školním vzdělávacím programem, kde je příprava dítěte na vstup do základní školy, jak to dokladovat, že je připravujeme. Protože to, že s nimi jdu na zahradu a nechám je prolézat na prolézačkách, se hůře dokladuje než ten pracovní list, který můžu vyvěsit na nástěnku a tam se na něj podívají i rodiče. A to, oni to potom nejsou jenom pracovní listy, ale jsou to i různé jiné výtvory a výtvarné třeba činnosti dětí, které tedy pak, jestliže máme v šatně 20 stejných obrázků v uvozovkách řečeno, tak vlastně to pak svádí i rodiče k tomu, aby porovnávali ty obrázky mezi sebou a jak to, že Lucinka to má takhle pěkné a ty to máš teda takové a už ani nechci přemýšlet o tom, co jsem občasně v šatně v různých mateřských školách od rodičů slyšela vlastně říkat svým dětem. Jo, ve smyslu toho, že toto nedokážeš, ale řekla bych to ještě jinými slovy, ale je nebudu opakovat, protože si nezaslouží ani ty děti a vlastně potom potažmo ani učitelky, které s těmi dětmi pracují. Takže měli bychom stále více přemýšlet nad tím, že není to o tom mít dokonalý obrázek, protože co je dokonalý obrázek? Můžeme se podívat do galerie a jestliže půjdeme do galerie, tak tam uvidíme určitě mnoho obrazů, které nás osloví a budou nám připadat báječné. A vedle toho uvidíme i obrazy, na kterými řekneme, a toto je dílo akademického umělce, protože je to otázkou i nějakého vkusu a nějakého třeba uměleckého směru, který nám je bližší nebo vzdálenější, ale stejně tak je to vlastně i u dětí, protože každé dítě se projevuje jinak, jinými věcmi, jinými činnostmi a že se některé dítě v 5 letech třeba ještě tolik nerozumí s tuškou a s papírem, tak jsme si už řekli, že to je naprosto, naprosto přirozené a naprosto vlastně normální, ale o to více třeba se to dítě věnuje konstruktivním hrám nebo více zpívá, nebo zkrátka úplně něčemu jinému dává přednost. A my bychom vždycky měli se učit a směřovat už k tomu, a máme to i dál, vlastně k tomu, aby jsme sledovali pokroky toho konkrétního dítěte. A to tedy na té nástěnce zrovna moc k tomu vlastně nesměřujeme ani ty rodiče. Takže když se vrátíme zpátky k pracovním listům, tak nemůžeme říct, aby si kolegové a kolegyně nemysleli, že je zavrhujeme a do mateřské školy pracovní listy ani náhodou, to určitě nemá takto vyznít, ale zaměřené na to, co dítě potřebuje, dobře přemýšlet o tom, kterému dítěti, jaký pracovní list a kdy. A spíš to pojímat jako doplněk, než jako hlavní náplň činností. Doufám, že tím příliš nezasahuje do předškolního vzdělávání. Naopak, vlastně doplňuješ to, co, protože se spolu o tom často povídáme, tak je jasné, že už jsme sladěny i v tomto. A je to i o tom, že vlastně není to jenom o tom, že nějaký pracovní list dítě nezvládne, ale ono ho může zvládnout
ale vlastně nic mu to nedá, protože to v tu danou chvíli nepotřebuje. Takže budeme mít děti, pro které ten pracovní list je jak šitý na míru a tomu určitě patří. Pak budeme mít děti, které ho sice naprosto skvěle vyplní, ale právě tím, že už v těch svých kompetencích jsou někde daleko dál, tak už to pro ně není přínosné. Je to vlastně jenom nějaké vyplnění času, které by mohly vyplnit jinými činnostmi, a pro některé vlastně je to nedosažitelné a tím zase můžeme vlastně v těch dětech probudit vlastně nějakou jejich vnitřní nepohodu a neklid. Já to ještě nezvládnu. Takže naopak bychom měli děti vést k tomu, že toto minule si zvládnou toto a teď už si zvládnou víc a zase víc. A já myslím, že tím krásně přecházíme k dalšímu tématu, s kterým je skupinová práce, protože to vlastně navodilo to, že ne všechny děti musí ve stejný okamžik dělat totéž. A my třeba na prvním stupni máme určitý pohled na skupinovou práci, ale jak to má mateřská škola? Myslím si, že určitě do značné míry podobně, ale je to o tom, že vlastně rámcový vzdělávací program nám dává tu možnost nepracovat se všemi dětmi zároveň a vytvářet skupiny podle toho, k jakému cíli směřujeme. To znamená, jaký cíl si učitelka dala, tak podle toho ty skupiny vytváří. A někdy může vytvořit skupinu dětí, které jsou přibližně na stejné vývojové úrovni, někdy naopak může vytvořit skupinu, které mají ty zkušenosti různé a můžou to být třeba děti přitom stejně staré. Takže není to jenom o věku, ale je to i o těch zkušenostech jednotlivých dětí. A v mateřské škole by to mělo být hodně právě o té připravenosti prostředí. To znamená, že do té skupinové práce by to nemuselo být vlastně formou přímo řízené činnosti, ale může nám skupinová práce pomoct právě v těch nepřímo řízených činnostech. To znamená, že já tam připravím prostředí, připravím konkrétní činnost a vlastně v tu chvíli nad těmi dětmi mám, řekněme, dohled. Mám tam spoustu příležitostí k tomu, abych tu skupinovou práci využila ke svému pozorování a k tomu, abych zase něco nového o těch dětech zjistila. To znamená, je to směřováno potom k pedagogické diagnostice a práci s ní. Takže to je jedna z věcí, která v mateřské škole si myslím, že tam jsme se posunuli hodně daleko. A ještě bych řekla, že by nám prospělo víc, protože máme dost často teď, že se máme odklonit od frontálních činností, to už je nám celkem jasné, ale nejde nám to vždycky úplně lehce. A pak máme jako tendence udělat tu skupinovou činnost tak, že vlastně všechny děti jsou zaměstnány v těch skupinových činnostech. A pokud to máme takto, tak to už musím říct, že zvládáme docela dobře. Ale já bych se chtěla posunout ještě dál v této činnosti, a to je sice to, o čem jsme se už bavili předtím, a to je volná hra. Protože když si na jedné straně stěžujeme, že děti mají málo prostoru pro volnou hru, tak to je přesně ten okamžik, kdy my ji můžeme dětem dopřát. Protože si s určitou skupinou dětí pracujeme v té skupině a zbylé děti ve třídě, které jsou přítomné, tak si mohou volně hrát. A oni tak vlastně tím, že když budeme mít to prostředí připraveno a už jim tam ta nabídka tam vlastně je. Ony se nám děti totiž přirozeně také rozdělí do skupin. Ono se pak nedá říct, že jako všechny ty děti pak se vrhnou na něco konkrétního. Ale když si dodáme té odvahy a umožníme to dětem, tak vlastně zjistíme, že ony nám pak vlastně ty skupiny vytváří přirozeně. Protože 4 děti půjdou někam stavět ze stavebnicí, 3 děti si půjdou převlékat panenky a další děti si půjdou, já nevím, hrát hudebními nástroji, když to. Mě to poměrně nahrává na to, že teď přemýšlím o tom, že samozřejmě skupinovou práci v prvním ročníku a na prvním stupni pojímáme jiným způsobem za trošku jiným, řekněme, cílem, nebo prostě směřujeme k trošku něčemu jinému, je to určitá forma vzdělávání. Ale mě to vlastně navedlo k tomu, že pokud by to takto ideálně probíhalo v mateřské škole, tak by to navedlo děti k tomu, že vlastně nepotřebují být pod tím přímým dohledem dospělého, řekněme k určité sebekázni, k tomu, k té dovednosti domluvit se s tím druhým, mezi sebou, dodržování pravidel. A to jsou věci, které by jim velmi usnadnily potom přechod na základní školu, protože prostě je to
těžké potom pro paní učitelku v první třídě, když má vlastně všechny děti teprve učit, že teď, když na vás nedohlížím, tak vy ale můžete samostatně pracovat, nastavovat ta pravidla. Možná se tím můžeme posunout k tématu skupinové práce v prvním ročníku, protože zase je to téma, které bychom tady mohli natočit o tom několik webinářů, jak na skupinovou práci. Já už jsem zmínila, že v ideálním případě bychom navázali na předškolní vzdělávání, ale samozřejmě je jasné, že i když máme povinný poslední rok předškolního vzdělávání, tak ne všechny děti jim projdou, to víme. Velkou roli samozřejmě hraje rodinné zázemí, zkušenosti. Do první třídy nám většinou nepřejde celá třída jedné mateřské školy, ale zase ty děti se tam promíchají, seznamují se teprve, seznamují se s novým dospělým, takže samozřejmě pro nás to znamená začít od začátku, ale ne na zelené louce, protože pokud mají ty návyky, o kterých jsme teď mluvili, tak sice začínáme od začátku. A my jsme si připravili takovou rekapitulaci, jenom protože kolegové to určitě vědí, že začínáme postupně, nevrháme se do skupinové práce po hlavě, ale v první třídě začínáme oddvojit s kratičkými činnostmi. Nejdříve asi spíš řízenými, takže tedy učitel má představu, co se v těch skupinách bude dít a neponechá to úplně na volbě dětí. Samozřejmě takovou kapitolou samo o sobě je, jak děti rozdělovat do skupin, nechat to náhodě nebo podle nějakého jako klíče. To všechno závisí na tom, co tou skupinovou prací zrovna budu sledovat. Nastavování pravidel, já to mám s vykřičníkem, protože to je vlastně společné nastavování pravidel. Děti by měly vědět, proč určitá pravidla při té práci skupinové mají dodržovat a nejenom při skupinové práci. Samozřejmě později se dostanou k rozdělování úkolů, že si v té skupině sami dokáží. A zase čím větší zkušenosti mají i z toho předešlého období, tím snazší by to pro ně potom mohlo být. No a poslední bod, role učitele. Tak tady já si myslím, že je veliký potenciál, který zatím příliš nepoužíváme. A to je vlastně to, o čem ty jsi mluvila jako o pedagogické diagnostice. Využít skupinovou práci k tomu, abych měla čas jako učitel pozorovat činnosti dětí. Můžu si dělat záznamy, můžu prostě předkládat dětem takové činnosti, abych zjistila to, co potřebuji. Určitým způsobem je ty děti potom vlastně formuji, a teď nemluvím jenom o formativním hodnocení a podkladu pro hodnocení, ale ta moje role jako učitele je spíš taková jako moderátorská, zjistit, co se kde děje, pomoci a jak říkám, to, kde tady ještě si myslím, že nemáme úplně jako to dobře rozpracováno, je tedy využívat skupinovou práci k pedagogické diagnostice. Mě k tomu ještě napadá, jak jsi otevřela to téma povinného předškolního vzdělávání, tak v podstatě s příchodem povinného této povinnosti se nám nezměnil rámcový vzdělávací program. A v podstatě tím zase tím úkolem povinného předškolního vzdělávání, tím prvotním, je to, o čem jsem mluvila úplně hned na začátku, a sice socializace dětí. A vlastně ta práce ve skupinách, to zařazování dětí do různých skupin a vlastně postupné poznávání toho dítěte, jak může ta skupinová dynamika fungovat a jak vlastně, jak se v které skupině cítí a které vrstevníky bude víc vyhledávat a samo si zjišťuje, proč vlastně jsou mu některé děti bližší, některé méně, jak se vyrovnávat s cizí autoritou, tak to v podstatě ta skupinová práce tomu přirozeně věde a je to vlastně zase něco, co teda ty děti v té přípravě pomáhá. Myslíš si, že jako učitel mateřské školy bych si mohla říct, že teď zařazuji skupinovou práci, má to nějaká, to, co už jsme tady o tom mluvili, nějaká pravidla, nějaké podmínky a tím připravuji děti na školu a vlastně sama pro sebe si teď jako, teď řeknu zdůvodním, ale v podstatě zjistím to, že opět jsme u toho nepotřebují dělat žádnou speciální činnost jako přípravu na školu, ale napomáhají tomu ty určité přesně formy, tak, které zařazují. Přesně tak a ne vždycky si toho jsou právě učitelky vědomy a ne vždycky vlastně
s tím to takhle cíleně pracují, protože dost často dostávám ty otázky toho typu, jako a co mám dělat pro to, abych ty děti dobře připravila. A vlastně i s nástupem povinného předškolního vzdělávání se nám třeba i vlastně zvýšil poměr škol, kde předškolní děti, tedy ty opravdu, které jsou v tom povinném předškolním vzdělávání, tak začaly vyčleňovat do samostatných tříd. Přestože ta mateřská škola předtím fungovala heterogenně, to znamená, že byly třídy promíchány od těch nejmladších po nejstarší děti, tak teď vlastně mnohé mateřské školy, přestože o to nikdo nežádal a nikdo o to neprosil, tak vlastně nějak přirozeně cítili tu potřebu, aha, tak s těmi předškoláky už musíme jinak. Ale tím v podstatě vlastně upírají to, co je na věkově heterogenním kolektivu to přínosné. Mm-hmm. Protože jestliže z toho věkově heterogenního kolektivu nám zmizí ti lídři, to znamená ti vlastně nejzkušenější, od kterých se vlastně většina těch mladších a méně zkušených dětí může učit, tak to už trošku pozbývá smysl vlastně obojí. Takže já myslím, že my jako postupně docházíme k té odpovědi na otázku, jak připravit dítě, aby ten přechod do základní školy z předškolního vzdělávání byl plynulý. Ono na mě to působí, že to je velmi jednoduché. Nechte si děti hrát, nechte je trochu proběhnout, dávejte jim prostor pro samostatnou činnost, ale taky pro práci ve skupinách. Takže předávejte jim pravidla a hodnoty. Přesně tak, předávejte jim pravidla a hodnoty a není potřeba žádné speciální přípravy a řekněme zaměřených činností, teď se chystáme na školu. I když samozřejmě role předškoláka v mateřské škole, to je velice jako důležitá role v tu danou chvíli pro každé to dítě. Je to i taková výsada toho, já už jsem ten předškolák, ale přesně v tom, třeba v tom věkově heterogenním kolektivu je to právě to významné, že tam si může vlastně užít tuto roli, jako já jsem ten předškolák, jo, já jsem ten nejzkušenější tady, a jo, tak to je vlastně také zase jedna zkusíme se letmo rolí dotknout i problematiky hodnocení a sebehodnocení. Schválně jsem řekla letmo, protože je to opět téma, kterým bychom se mohli zabývat hodně dlouho. Možná ti teď nechám slovo. No a tam je to zase o tom, že vlastně to, co může mateřská a měla by a má dávat, tak je vlastně vést děti jednak k samostatnosti, ale také k tomu sebehodnocení. A to vlastně se nám daří prostředky formativního hodnocení, to se nám daří vlastně prostředky tomu, když se naučíme pracovat s pravidelnou konstruktivní zpětnou vazbou, to znamená klást dítěti ty správné otázky, odkud kam se posunulo, kde udělalo chybu a proč. Práce s chybou je neskutečně důležitá pro dítě v mateřské škole, protože má možnost, protože chyba není nejen pro dítě v mateřské škole, protože chyba není špatně. Chyba je prostě něco, z čeho se poučím a příště to zkusím jinak. A takže i pojmenovat si, že aha, tady se mi to zbouralo a já teďko hledám, proč se mi to zbouralo, že na to třeba příště musím jinak. Takže jednak to pro mě má tu cenu toho poučení, že tady aha, tudy cesta nevede, tak to nejde. Ale i zároveň to pro mě může být výzvou k tomu, že budu hledat ta nová řešení. A tam je zase ta rola toho učitele taková, aby to dítě podpořilo tam. Aha, no tak teďko se ti to povedlo takhle, tak jak to zkusíš jinak, aby se ti to příště povedlo ještě víc? No, no a já jako velkou roli tady vnímám tu podporu sebehodnocení toho budoucího, protože samozřejmě to, co jsi zmiňovala na začátku, specifika, kdy dítě je ještě v období egocentrismu, není schopné se hodnotit racionálním způsobem, to mnohdy ani dospělí nejsou, ale postupně je k tomu vést a přes ty vlastně, já tomu říkám kritéria, to znamená, mám nějaký úkol, dosáhl jsem ho, zvládl jsem vydržet třeba u té činnosti, neutekli jsem předčasně a přes takovéhle vlastně jako jednoduché a i trošičku možná odbourávat tu závislost na hodnocení dospělých, což zase my víme všichni, kteří se těmito věkovými období zabýváme, že je to zcela přirozené, protože dítě je závislé na dospělém jako na autoritě, to znamená je závislé na tom jeho hodnocení, ale někdy až jako přemíru. A my samozřejmě se v první třídě setkáváme s tím, že dítě se snaží být úspěšné proto, aby měla paní učitelka radost.
A to je věc, kterou samozřejmě bychom potřebovali postupně eliminovat, ale neříkám tím zrušit, protože to nejde. Jsme navázáni na to dané věkové období a to, že tedy to dítě tímto způsobem uvažuje. Ale ten učitel může upozadit vlastně tu svoji roli. Přesně tak. A to je velká cesta, která bych řekla, že hodně učitelů čeká, nebo na které jsou někteří na začátku, někteří už jsou kousek dál, ale toto, když si fakt uvědomíme, tak je to pro ty děti hodně přínosné. A je to přesně o tom, když se mě, jak jsi říkala, dítě vlastně chce dělat radost tomu dospělému, protože dospělý dělá všechno dobře a báječně a to dítě se chce v jeho očích být dobré a také to zvládat báječně, tak v podstatě dítě si to spojí s tím, že mě, když se to nepovede, tak mě nebude mít rád. A to nechceme, že? Ale když to dokážeme otočit, třeba tu dětskou otázku, kde dítě očekává tu odpověď, to ví, že se mi to líbí, protože je na takovouhle odpověď zvyklé, tak když to, a jak se to líbí tobě? A co se ti na tom líbí nejvíc? No, a třeba říct nějakou drobnost, no mně se na tom nejvíc líbí toto, a co tobě? A už ho vlastně vedu k tomu, že já mu řeknu ano, no, já si myslím, že se ti nejvíc na tom povedla tato část, no, ale jaký ty jsi z toho měl pocit? To se dostáváme na úroveň ovšem komunikace, ano. A nejenom mezi učitelem a dítětem, ale i rodičem a dítětem, protože není nic, řekněme, banálnějšího, než když na každý obrázek, které dítě přinese nebo výrobek, rodič řekne, to je pěkné. Dítě za chvíli přijde na to, že je to úplně jedno, jak se snaží, co udělá, protože je to stále pěkné a je to jenom o té třeba naší nedostatku naší pozornosti a času, který bychom chtěli věnovat. Ale zase se to nesmí zvrhnout a to k tomu mají rodiče, bych řekla, teda ještě větší tendence než učitel. Když právě vidí ty různé výtvory, tak jak už jsme se o tom bavili, tak pak jako kritickým okem řekne, no ale teda ty jsi mazal jako proti těm třeba ostatním dětem nebo proti některému dítěti. A pak už mají vlastně i takovou tu tendenci zhlížet se k tomu konkrétnímu dítěti. A pak už na té nástěnce instinktivně hledají, když vědí, že Alžběta jako mývá ty obrázky pěkně, tak už porovnávají s tou Alžbětou a vždycky stahují to dítě a to není úplně, to taky není úplně dobře. No. Kolegové si určitě všimli, že toto téma je velmi široké a neustále nás to nutí odbíhat k jiným odbočkám, kterým bychom se mohli samostatně věnovat. Ale já myslím, že my se můžeme ukotvit zpátky k tomu, co opravdu dítě potřebuje při vstupu do první třídy, co my vnímáme jako to potřebné. A já jsem si záměrně tam dala, budu to citovat, za co si mateřské školy zaslouží poděkování, to je péče, kterou naprostá většina věnuje pro cvičování grafomotoriky. Protože dítě, které se včas nenaučí správně uchopit tušku, už ji bude vždycky držet špatně. A teď by se mohlo možná zdát, že to je v rozporu s tím, co jsme říkali před chvílí, ale ono to tom tak není, protože my už teď víme, že pod grafomotorikou nemůžeme vidět jenom ty obloučky, čárky, smyčky, kličky, ale potřebujeme tam vidět všechny ty činnosti a řekněme nějakou korekci držení psacího náčiní. Pokud by kdokoliv chtěl vidět, řekněme, víc o tom, jak s dětmi procvičovat grafomotoriku nebo rodiče navést, třeba učitelé mateřské školy by chtěli odkázat rodiče, mohou na webu České televize vlastně jeden z dílů kabinetu, kde jsme se tomu tématu věnovali a společně s dětmi přítomnými ve studiu jsme nějaké tipy, jak to dělat, ukazovali. Tak a teď vlastně, co to dítě opravdu potřebuje. Tak ono to vypadá velmi banálně v těch třech bodech. Sebeobsluha, dodržování pravidel a pak soustředění s otazníkem. K tomu se vyjádřím za chvíli. Tak sebeobsluhu nebudu asi rozvíjet. To myslím, že všichni víme. I když máme třeba děti, které neumějí zavázat tkaničku, když vstupují do první třídy, tak dostanou bodky na suchý zip. To se prostě dá. Tak to dost často rodiče dnes řeší. Dá vyřešit. A nicméně základní sebeobsluhu prostě by dítě mělo zvládat, protože
Ačkoliv i paní učitelka v mateřské škole má velký počet dětí, to nebudeme se tvářit, že ne, a že má na každé dítě hodně času. Přece jenom toho prostoru, případně tomu dítěti přispěchat na pomoc, jak s oblékáním, tak třeba s hygienou, je tam trochu více, než díky organizaci v základní škole má paní učitelka. Takže sebeobsluha je určitě to důležité. Je to samozřejmě i to, že to dítě se postará o své vlastní věci. Že si pozná aktovku, dokáže si do ní uklidit penál, všechny prostě svoje, krabičku se svačinou a tak dále, bačkurky v šatně. A dodržování pravidel. Původně jsme to měli jako dodržování 5P. A já si na to poslední 5P nemůžu stále vzpomenout. Takže my tam máme, a teď to zkusím vzít tak, aby to bylo, jak to říct správně, takže pozdravit, poprosit, poděkovat a počkat. To jsou docela základní věci, protože ono to vypadá zase úplně banálně. Ty první tři nám jdou za, řekněme, slušným chováním a chováním jako ve společnosti. Nicméně taková věc jako počkat. Počkat, když někdo jiný mluví, počkat, až bude mít paní učitelka čas na mě, protože teď se věnuje někomu jinému, je dovednost, kterou bohužel ne všichni vstupující školáci mají zvládnutou, a to by tedy bylo úžasné. A to je také vlastně spojeno s tím jejich egocentrismem a s tím, že já teď potřebuji nutně to té paní učitelce říct. Takže ano, potýkáme se s tím i v mateřské škole a určitě to, se nám to nepodaří úplně eliminovat, ale zkrátka snažíme se jak tomu vést. Vést děti k tomu, že ne vždycky je na mě řada hned, musím počkat, až na mě přijde řada. A také ne vždycky se na mě ta řada dostane. Ano. To je za mě třeba, to byl jedna z věcí, na kterou já jsem jako docela vždycky dbala, aby také věděli, že se vždycky nemusí úplně dočkat jako toho, co očekávají, že jim můžu říct ne až příště. Ano. Dneska tyto děti a příště zase jiné děti. Ale musím si dát pozor, aby na to příště došlo. Ano. Přesně tak. Tak a teď to soustředění s otazníkem. No. Tak v dobách, kdy jsem studovala, tak bylo jasně dáno, že dítě vstupující do základní školy se má 15 minut soustředit. Jinak není dostatečně zralé na školu. Od toho samozřejmě už se pod vlivem různých okolností ustupuje. Samozřejmě, že dítě se potřebuje soustředit. Potřebuje se soustředit na konkrétní činnost, kterou v danou chvíli má dělat. Je s tím spojeno i to, že by od činnosti nemělo utéct. A my už jsme to zmiňovali. Pokud se dítě v mateřské škole učí činnost dokončovat, samozřejmě bude se mu lépe dokončovat činnost i v základní škole. Dostane se k činnostem, které mu ne vždycky budou pochuti a ze kterých bude mít radost a potěšení. Ale i to je o tom, že se učím plnit úkoly, které tedy nemusí mě úplně zrovna v tu chvíli bavit, protože už si nehraji. Mám tu novou roli školáka a s tím jsou spojené i povinnosti. A takže to soustředění je samozřejmě s otazníkem, jak jako tu míru soustředění posuzovat. Nicméně ono taky záleží na té činnosti, kterou zrovna budu s dětem předkládat. Nicméně vlastně třeba to dodržování pravidel a nějaká míra soustředění, sebeobsluha, to jsou také ty body, nad kterými by se paní učitelky v mateřské škole mohly, jako, myslím si, zamyslet ve chvíli, kdy přemýšlejí, zda doporučit rodičům odklad školní docházky nebo ne, že to není jenom, řekněme, o výslovnosti, která samozřejmě by tam patřila taky, že je dobré, když dítě jako správně vyslovuje. Ale zase nemůžeme přece na mateřskou školu zcela přenášet zodpovědnost za to, že dítě třeba má logopedickou vadu. To je potřeba si říct, že je to záležitost rodiny, mateřská škola rodinu nasměruje, může na to klást důraz, ale jako není to zodpovědnost mateřské školy toto, tomu se věnovat nebo nějakým speciálním, jako řekněme. Dělají proto mateřské školy hodně, máme ano, ale není, mnoho učitelů, tak, kteří ale prošli. Jako říci, že by ta mateřská škola měla tuto zodpovědnost celá jako převzít, by, myslím, nebylo fér. Takže samozřejmě ano, dítě by mělo dobře mluvit, protože pokud hodně špatně vyslovuje a není to vývojová vada, tak mu to velmi komplikuje nácvik čtení, nácvik psaní. To prostě tak je.
Tak a mohli bychom se zmínit o metodách a formách výuky. My jsme si to pojmenovali jako didaktický přístup elementaristů. Zcela záměrně elementaristů, protože přístup učitelů v prvním a ve druhém ročníku bývá odlišný, pak se proměňuje samozřejmě s přibývajícím věkem žáků. A proto ani není překvapením, že velmi často elementaristé bývají ti velmi zkušení učitelé, protože přece jenom to dané období má tedy, jak to říct, určité nároky vyšší než třeba potom v dalších ročnících. Nicméně, abychom se vrátili k té návaznosti, metody a formy výuky určitě navazují na ty činnosti. Já doufám, že z toho, co jsme si tu povídali, to bylo dostatečně zřejmé. Také doufám. A že zohledňují potřeby každého dítěte a jeho možnosti, ale nebylo by fér tady tvrdit, že je v moci učitele v každou tu chvilku, vteřinu, minutu připravit vzdělávací podněty tak, aby prostě na prvním stupni nebo v první třídě to sedělo každému dítěti. Je to prostě o tom, že organizace, samozřejmě nějaké oborové výstupy, jiné cíle, více směřujeme k cílenému vzdělávání, než jenom, jak to říct, k podnětům a k těm inspirativním a podněcujícím činnostem. Takže nicméně navazujeme. Myslím si, že to je zcela přirozené a určitě tady není žádný předěl, ostrá hrana, že teď přišlo dítě do základní školy a všechno je rázem jinak. Určitě tomu jako v mnoha případech není. Abych to řekla konkrétněji, nejenom takhle obecně, manipulativní činnosti, zcela určitě činnosti, které zařazujeme, aktivní naslouchání, hned na počátku čtenému textu. To je něco, na co jsou děti z mateřské školy zvyklé, přečítání pohádek. Samozřejmě vycházení z jejich vlastních zkušeností, zapojování pohybů, rytmizace například v matematice, to je zcela jako přirozená věc. Vizualizace a názornost, to bych určitě neměla opomenout. A samozřejmě, že zkušený učitel ví, že máme různé typy a styly učení, každý jsme jiný typ, takže já se například obklopuji vizuálními podněty, protože se lépe učím a lépe je vnímám přes vizualizaci. Musím to o sobě jako učitel vědět, protože k tomu inklinuji a moje třída potom bude samozřejmě plná těchto podnětů, ale budu mít ve třídě určitě děti, které budou haptické, to znamená, budou si potřebovat věci osahat, děti, které budou lépe vnímat sluchem, i když tato skupina samozřejmě jako lidí je menší, těch vizuálních typů je výrazně víc. A to jsem asi zmínila všechny. Takže vlastně jako učitel vím a zařazuji činnosti tak, aby každý z dětí, každý ze žáků si přišel na své. Souvisí to prostě s tím, co je v předškolním vzdělávání. A to mě moc těší a vrátilo mě to taky zase o několik let zpátky. Ty jsi před chvílí zmiňovala, že jsi se něco jiného učila kdysi na fakultě a něco jiného je dnes ohledně toho, jak je to s tím časem soustředění. A mě to teď v tuto chvíli evokovalo představu třídy. Mm-hmm. Protože když si vzpomenu na své roky v základní škole, když si vzpomenu ještě i na dobu, kdy moje děti začaly chodit do základní školy a když vidím základní třídu, ve které se vyučí děti v první třídě dnes, tak je tam znatelný velikánský pokrok. Ony už, moje děti, měly tu třídu vstřícnější, mm-hmm. než jsme měli my. A dnes musím říct, že tam opravdu mají ty děti příležitost i k tomu, aby se tam i odpočinuli v průběhu té výuky, třeba o přestávce, aby mohli odběhnout. Dost často ve třídě bývá koberec, který vlastně může učitelka využít také i pro tu nějakou skupinovou práci, což dřív třeba nebylo až tak. Já se možná teď dopustím takové kacířské myšlenky, protože si to tolik neuvědomujeme, ale napadlo mě to v souvislosti s těmi našimi zkušenostmi. Vlastně díky tomu, že byly zavedeny rámcové vzdělávací programy, teď budu mluvit o základním vzdělávání, a upustilo se od takzvaných jednotných osnov dříve, a učitelé mají možnost volit metody a formy výuky podle potřeb svých žáků, vlastně
nejsme vázáni tím, že v daný měsíc, daný týden, daný den musíme s žáky probrat určitý objem látky nebo určité téma, ale ta volnost je opravdu velká, tak nám to toto umožňuje. A řekla bych, že už jsme to pozapomněli, že tuto volnost vlastně máme a že někdy my máme tendence si jako stěžovat. Ale většina z toho, co se děje ve škole, je naprosto v našich rukách. Zvláště toho, co se děje v té naší třídě. Takže já si myslím, že to je dobré si to občas připomenout. Tak jo. Ještě tady máme jedno téma. Ano, adaptační období. Adaptační období. My už jsme se toho vlastně dotkli. Je to nová role žáka. Souvisí samozřejmě s tím, že vstupuje do nového prostředí. Může to být to úplně nového, ale může samozřejmě to prostředí znát. Pokud mateřská škola se základní školou spolupracuje, tak určitě k takovým propojením dochází. Samozřejmě tam vstupují další dospělí. To je to téma socializace, o kterém jsi mluvila. To znamená, není tam jenom ta jedna v mateřské škole, tedy dvě paní učitelky, ale přicházejí tam i další osoby, řekněme od pana ředitele přes školníka, paní kuchařky ve školní jídelně, paní vychovatelku ve školní družině. To znamená, to dítě by mělo být zvyklé pobývat mimo domov a odloučit se od svých dospělých, nemělo by na ně být fixováno. Změna režimu, a to není změna režimu jenom toho dítěte, je to často změna režimu pro celou rodinu, protože přeci jenom příchod do mateřské školy bývá volnější v určitém časovém rozmezí. V základní škole to bývá poměrně jasně dáno, v kolik hodin výuka začíná. Třeba potom i ten přechod z vyučování do školní družiny. Do toho nám přicházejí další kroužky, zase téma samo o sobě, jak z kroužky v první třídě. Do toho se dnes pouštět nebudeme. A je tam i vlastně přijímání odpovědnosti toho dítěte sám za sebe, za svoje věci, to už jsem zmiňovala, ale také vlastně postupně za to, že se neučím kvůli mamince, že jí to dělá radost, ale kvůli sobě, to je velmi, velmi těžké. Nové povinnosti, to už jsem určitě zmínila. No a tady potom, kde si myslím, že je rezerva, na základní škole, to je spolupráce s rodinou. Protože předškolní vzdělávání má poměrně dobře nastavenou spolupráci s rodinou. Rodiče jsou v kontaktu s paní učitelkami, řekněme každodenním. To je naše výhoda. To je, ano, přesně tak, výhoda. A tady vlastně jsou velké rezervy, protože mnohdy vlastně ten kontakt se potom omezuje pouze na třídní schůzky anebo komunikaci přes notýsky a podobně. I když teď jsem zaznamenala v souvislosti s distančním vzděláváním, čímž ho nechci nějak jako vynášet ale, nebo chválit, ale zkušenosti učitelů s tím, že navázali mnohem intenzivnější kontakty s rodinami, mnohem více o rodinách těch žáků vědí, což jim pomáhá zase lépe formulovat cíle a chystat výuku a že by vlastně rádi v tomto trendu pokračovali, že k tomu uvědomění si nechtěně došlo. A zase můžeme odkázat na jeden díl z kabinetu, kde vlastně o spolupráci, respektive o adaptačním období na počátku první tří o tom přechodu je natočené krátké video, takže je samozřejmě možné se tam podívat. No, a je to přesně to, že jak se říká, nic není černobílé a nic není jenom špatné, jenom dobré, takže v podstatě distanční výuka může vlastně, když to řeknu do velké míry, třeba odstranit strachy, které učitelé z toho mají. Protože někdy to brali jako něco, co je úplně mimo, to my nepotřebujeme, nebo necítili to jako potřebu. Mm-hmm. A někdy to i cítili jako potřebu, ale ty kompetence k tomu, tedy k tomu, k té komunikaci s těmi jinými dospělými, je vlastně, a s tím se potýkají, teda musím říct, i učitelky v mateřské škole, že tam někdy jako je ten zádrhel toho, že se učitelům
myslím si, že jak mateřské škole, tak těm elementaristům komunikuje lépe s těmi dětmi, než s jejich rodiči. A tohle to jim vlastně mohlo otevřít a já věřím, že otevřelo tu cestu k tomu, že aha, ono to jde a ono je to užitečné, že si v tom vlastně najdou ten užitek a budou vlastně to pak sami podporovat i v době, kdy už dávno, protože věříme, že se brzo vrátíme do těch kolejí běžného režimu, tak že to budou moc uplatňovat i v následujících školních letech. Možná, kdybychom to měli shrnout, kdy, než ti nechám závěrečný citát, jak to tedy udělat, aby ten přechod byl plynulý, abychom se zase vrátili zpátky k tomu tématu. Za mě to je, nechme mateřské škole její roli, nechme tam větší důraz na ty činnosti, které tam patří a nesnažme se za každou cenu připravovat na školu, v uvozovkách připravovat, ale prostě nechme ty děti postupně dozrávat a citát je na tobě. Citát je na mě. Je to citát, který já mám moc ráda a sice, že dítě nemá být připraveno na školu, ale učitel má být připraven na každé dítě. Je to parafráze pana profesora Helluse, který užíval několikrát a mě se vryla hluboce do srdce a po celé dlouhé roky už dělám všechno pro to, abych toto paradigma vnesla mezi učitele, jak mateřských, tak základních škol a aby právě ten přechod pro ty děti byl stále plynulejší a lepší. A myslím, že jsme tady v sobě našli vzájemně oporu v tom, že na tom můžeme spolupracovat. A my dvě vlastně jsme sami příkladem toho, že když se chce spolupracovat, takže ta provázanost je přirozená a je dobrá a přináší užitek všem. A tak budeme doufat, že kolegové a kolegyně najdou také zalíbení v tomto našem oblíbeném citátu a že to, co jsme si povídali, je třeba nějakým způsobem oslovilo anebo přivedlo k zamyšlení nad tím, jak tedy dětem ten vstup nebo přechod z mateřské školy do základní školy usnadnit. Děkujeme. Děkujeme.